Po absolvování Janáčkovy akademie muzických umění v Brně, JAMU, v roce 1965 nastoupil do tehdejšího divadla Bratří Mrštíků, později Městského divadla Brno, v jehož souboru zůstal až do svého penzionování roku 2010. I poté však hostoval v některých představeních. V 70. a 80. letech patřil mezi nejobsazovanější herce tohoto divadla a celkem na jeho prknech odehrál asi 150 rolí. Od roku 1995 působil jako umělecký šéf souboru a v letech 1998 až 2004 zastával funkci zástupce uměleckého ředitele. Příležitostně hrál v televizních filmech, ale objevil se rovněž v seriálech Návštěvníci, Četnické humorsky nebo Stopy zločinu. Účinkoval také v rozhlase, zabýval se formami divadla poezie a přednesem. Za scénář Nejste vy Neruda, uvedený na malé scéně Mahenova divadla, získal v roce 1994 cenu diváka. Za celoživotní recitátorskou činnost obdržel v roce 2001 křišťálovou Poděbradskou růži. V letech 1978 až 2008 působil jako pedagog na JAMU, kde vyučoval techniku jevištní mluvy, umělecký přednes a teorii verše a jeho interpretace. V letech 1990 byl jmenován docentem. Věnoval se také publikační činnosti. Vydal knihy Umění vyprávět a Na počátku bylo slovo.